Veteranismus. Já si myslím, že je to láska ke starým strojům. Pak je to o tom, že sdílíme, jak to děláme, co se nám daří, co se nám nedaří. Sdílíme nějaký rady, nějaký tipy, co udělat líp a čeho se vyvarovat. Takže teď mě překvapilo, že jsem vydal video jenom z části renovace mojí Javy 175356, kde uvádím, že po opískování a luhování dávám na plechy jako základ komaxit. Na Facebooku pak byly nějaký hejty, jako no to tam nepatří na veterána, je to hnus a takhle. Musím teda říct, že se mi ještě nestalo, že někde na srazu a že jsem těch motorek takhle pár udělal, že by mi někdo řekl, že je to hnusný, špatný, nikdo to vlastně nepozná. Za další, snažil jsem se třeba tady u nás na severu oslovit firmu, kde dělají pozink, jestli bych jim mohl dát plechy na motorku, jestli mi je pozinkujou. Tam mi řekli, že tady nic to nedělají, takže jsem se rozhodl pro to, že vždycky, když se to opískuje nebo vyluhuje, krom teda nádrže, tu ne, ale na rám a plechy vždycky dávám jako základ komaxit. Vypálí se to, je to tvrdý, drží to, nestane se, že člověk si přiveze domů holý plechy, chytne to lišku. Je to prostě, dle mě, je to fakt super ochrana, protože stejně je to jenom základ. Takže já to pak zbrousím, zakytuju, stříknu to ještě dvousložkovým epoxidovým základem a pak až na to lakuju. Zkoušel jsem to, osvědčilo se mi to. Stejný jak dvousložkovou epoxidovou barvou vylejvám nádrže vždycky u svých motorek a nestalo se mi nikdy, že by se něco odlupovalo nebo že by bylo něco špatně. Prostě drží to a drží to x let. Prostě je v ní benzín i přes zimu a nádrž prostě drží, je krásně čistá, je ošetřená. Přijde mi, že spousta lidí to hrotí, že je to pro ně úplně, já nevím, kult, něco prostě úplně sadomasochismus, že tam musí být ten správný šroubek, musí tam být nejlépe vzduch v pneumatice ještě z dob výroby, prostě, aby to bylo jako echt, jo, aby to byla ta prostě echt motorka, jo. Ne, já si myslím, že spoustu věcí se dneska už třeba sehnat nedá, ale prostě některé šrouby se nedají sehnat, jo. Neříkám, že je to úplně košer, snažím se vždycky i ty šrouby dát takový, jaký mají být, ale co si budem, prostě spousta věcí už není, sehnat se nedá, takže se to udělá tak, jak to dneska je. Stejně jako spousta lidí do své motorky nebude lejt M2T olej. Jasně, chápu, 50-60 let to fungovalo, jezdilo, ale nějaký zarytej veteránista prostě pak to tam hejtuje, že no to je hrozný, tady to prostě nejde. Jde to, jsou prostě lepší technologie, jsou lepší oleje, jsou lepší barvy, než byly, je spoustu jiných věcí, které jsou lepší a dají se udělat jinak. Takže tak si myslím, že chtěl jsem se jenom podělit o to, jak to dělám já. Jasný, i negativní komentář, je to nějaký ohlas, je to nějaký reagování na tu věc, ale že by to jako by bylo až takový jako hejtění, fuj, to je hnus a prostě jako to tam nepatří. Jako spoustu věcí na tu motorku nepatří a jsou tam. Spoustu lidí dělalo i dobový tuning a dávali se tam věci, které tam nepatří a dneska vlastně se to bere jako, že jo, to je dobová úprava, to je skvělý, to tam nech, to je prostě takhle ten veterán. Taky to tam nepatří ani a nehejtuje se to tak jako, že prostě je to špatně. Ne, myslím si, že každý ty motorky děláme proto, protože to máme rádi. Je hezký to, že prostě kolikrát člověk fakt vezme úplně totální šrot, schnilej, prostě provozu neschopnej a stráví na tom stovky hodin. V podmínkách, jako je třeba moje garáž malá, prostě, kde si to i sám lakuju, kde si to dělám všechno sám. A prostě vyleze z toho pak stroj, který je hezký, funguje a máme z něho radost. Takže si myslím, že o tom to je, aby nám ty stroje dělaly radost. A je vůbec důležitý to, že jsme jim dali nový život, protože jinak by skončil někde na šroťáku. Abych nezapomněl, taky debaty o kolovape zapalování, že to tam nepatří na veterána a tak. No jo, ale já na té motorce chci pak je třeba 100 kilometrů někam a vím, že to vape je natolik spolehlivý, že se s ním prostě nic nestane. Jako rozbít se může cokoliv samozřejmě, ale je vozkoušený to vape, že je to prostě skvělá věc, funguje to, motorka jede jak má.
žádný problémy s tím nejsou. Dá se tam vrátit starý zapalování, když to někdo pak chce jakoby mít úplně komplet jako v originálu. Takže jako za mě super. A těch věcí, které se dneska dají použít jiný, lepší, jako proč to neudělat, když ty možnosti jsou. Jiný případ dal jsem do facebookových skupin ohledně JAV, že scháním nějaké díly na mojí JAVu 250559, kterou jsem koupil v takovým zvláštním stavu. Je to překopávka, předek to má z nějaký 350, místo kapličky s tachometrem a světlem to má takovou tu desku, kde jsou pak ty normálně velký budíky. Tak si říkám, dobrá, líbí se mi to, je to něco jiného, všechny motorky mám do krásna, tak tady to bych udělal jinou. Prostě jezdil bych na ní a byla by prostě jiná, nebyl by to jako originál, prostě veterán. Má to teda normálně značky, proto jsem to pořídil. Tak na chytrý Facebook pojmenoval jsem to scháním plechy na moji postapokalyptickou javu. A mezi prvníma příspěvkama bylo, ta motorka by ti měla nakopat. Nepochopil jsem. Proč by mi ta motorka měla nakopat? Mám nějakou motorku, chci, aby vypadala trošku jinak, než vypadají úplně všechny. Mně se to líbí, někomu se to líbit nemusí, ale přece hnedka nemusíme se takhle hejtovat, ne? Když tyjo, každý to děláme nějak. A hlavně to děláme pro sebe, já to nedělám pro nikoho jinýho. Takže spousta lidí napsalo, jo, mám tyhle a tyhle plechy za pár korun, dobrý, moc děkuju, nakonec jsem sehnal všechno, co jsem potřeboval, ale proč se takhle hejtit? Je to úplně zbytečný. Stejně pak se potkáme na srazu. Chápu, někomu se to může líbit, někomu ne, ale jak říkám, děláme to pro sebe. Nehejtujme se. Budu rád za vaše komentáře, za vaše názory, co si o tom myslíte vy nebo nemyslíte. Díky, šťastný nový rok a ať to čmoudí.